Ahoj, já jsem Terka, jsem fyzioterapeutka a profesionální slacklinerka. Hledáte nové cviky s gumou? Což takhle si je okořenit kickboardem. Má to mnoho výhod. Kromě tréninku hlubokého stabilizačního systému můžete posílit i více svalových skupin a hodně spalovat, takže brzo docílíte své vysněné postavy. Další výhodou je, že kickboard není jenom na cvičení, ale dají se na ní dělat i cool tričky, při kterém spálíte zase další kalorie. Tak pojďte, jdeme na to. Prvním cvikem je stoj. Když si stoupneme na slackline, gumu potáhneme pod slackline a můžeme postupně zvedat ruce nahoru a udržovat rovnováhu. Co, zkusíš se odlepit tou nožkou? Tento cvik je skvělý na posílení stehních svalů a ramen. Dalším cvikem je plank, respektive postranní plank. Když si protáhnete gumu, nastavíte se do postranního planku a zvedáte pomalu ruku. Tento cvik je skvělý na posílení šikmých břišních svalů a celého ramene a stability ramene. Posledním cvikem je také stoj, ale tentokrát máme gumu v rukou a snažíme se postupně dosáhnout dozadu za ramena. Tento cvik je skvělý na uvolnění ramen, také na stability. Pokud by vám připadal moc těžký, můžete využít i kickboard na dvojito. Věřím, že se vám ochutnávka cviku na kickboardu líbila a pokud budete mít chuť ještě objevovat další triky, zvu vás na své webové stránky slacklifetherapy.com. Zde si můžete domluvit individuální a skupinové lekce a také zjistíte, kde kickboard pořídit.